Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá studio Kladno. Martin Dukát. Tak, hezké odpoledne, vážení přátelé, vážení posluchači. Zdraví vás z kladenského studia Svobodného rádia Martin Dukát. Vítám vás u technického magazínu. Bohužel se musím na úvod omluvit, protože tady nastaly ve studiu problémy se Skypem, takže s naším hostem jsme se domluvili, že to uděláme přes telefon, abyste z toho něco měli. A protože dneska je to technický magazín a budeme se bavit o historii výpočetní techniky, počítačových her, internetu, tak to bude poněkud asi obsáhlejší, takže já vám slibuji, že příště už bude interakce, takže dneska to je sice živě, ale otázky za vás budu pokládat já. Nicméně, kdybyste měli zájem, tak v druhé polovině po přestávce, kterou si dáme tentokrát asi kratší, tak budou dotazy na toto téma, které dneska máme. A já už bych nyní přivítal našeho hosta Romana Štece, IT specialistu a youtubera. Romane, slyšíme se? Dobrý den, slyšíme se velmi dobře. Zdravím posluchače. Tak, já tě zdravím taky, dneska sice ta kvalita je trošičku horší, ale bohužel neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, takže já jenom bych předeslal, že s Romanem se známe osobně, takže už poměrně další dobu, takže si tykáme. Romane, já jsem se chtěl zeptat na úvod, jestli by ses mohl tak trošku našim posluchačům představit a aby věděli, s kým mají zhruba tu čest, a pak se začneme pomalinku bavit o historii počítačových komponentů, počítačové techniky, počítačových her, internetu a tak dále. Takže prosím. Zdravím ještě jednou všechny posluchače a samozřejmě i Martina. Jak říká, známe se osobně zhruba od poloviny 90. let minulého století. Pokud jde o mě, tak já jsem ročník 66, čili jsem trošku starší generace. A s počítačem jsem se vlastně začal seznamovat někdy krátce, řekněme, po pubertě nebo v pubertě v 80. letech, kdy probíhaly vlastně nějaké různé výstavy a podobně, kde se občas právě nějaký ten počítač, tehdy tedy domácí samozřejmě, které byly jakoby horké novinky, tak se to tam objevovalo, čili jsem u toho i měl možnost sedět a vyzkoušet si to. Pamatuju si, že úplně první počítač, u kterého jsem tedy na takovéto výstavě seděl, byl Sinclair ZX, ale nikoli ZX Spectrum, ale ZX80, čili ten úplně první počítač, který vlastně tam Sinclair udělal pro ty domácnosti. Bylo to někdy v roce 1980, možná 81, nevím to už přesně, to hrozně dávno. A od té doby vlastně mě počítače začaly zajímat, takže jsem je vyhledával, když měl spolužák programovatelnou kalkulačku, tak jsem si od něj půjčoval, abych se naučil programovat. Pak jsem si koupil svůj vlastní programovatelnou kalkulačku, která už měla i jazyk BASIC. Následoval osobní počítač domácí, takový ten, co se připoje ke kazeťáku a k televizi, to znamená osmibiťák, ten jsem si tedy koupil z druhé ruky, protože na nový jsem v té době neměl. A pak následovala klasika, první PCčko, tehda 286, pak 486, Pentium a tak dále, až do současnosti vlastně. Takže ty počítače mě provázejí už téměř 40 let, no 40 možná ne, ale prostě dost dlouho na to, abych o nich tedy něco věděl a byl schopný se k tomu nějakým způsobem vyjádřit. A v tuhle chvíli tedy v tomto technickém magazínu, no, v tomto technickém okénku,
zavzpomínat, jaké to tehdy bylo, jaké byly ty začátky. To je asi tak všechno. Já jsem se chtěl zeptat na úvod, co ty první počítače, se kterýma jsi se setkal, to znamená ten Sinclair, co to vlastně všechno umělo, jaké aplikace, jaké užití vlastně na to mohli ti uživatelé provozovat, jak to vypadalo, protože samozřejmě ne každý to zná. Někdo může říct, že si to může každý najít na internetu, ale kdyby si to teda našim posluchačům, které to zajímá, přiblížil, o čem to vlastně bylo tenkrát. Takže ten ZX80, posléze jeho nástupce ZX81, byl počítač velikosti, já nevím, bomboniéry, menší bomboniéry, to znamená prostě už malinká krabička, žádná obluda, která zabírá celou místnost, jo, protože to je potřeba vidět, nebo si uvědomit, že historicky první počítače vznikly už někdy ve 40. letech, a byly to takzvané ty sálové počítače, to znamená zabírali opravdu celý sál, celou místnost, že jo, pak se postupně zmenšovali. Nicméně furt, i když se řeklo mini počítač v roce 1980, tak to byl počítač velikosti lednice, jo, čili mini počítač byl jako skříň. A to, co tedy šlo do těch domácností, jo, to znamená ty osobní počítače, tak tomu se říkalo mikropočítač, bylo to už tý, říkám, velikosti, maximálně velikosti odbot třeba, nebo jakoby tak srovnatelně. A tyhle, tady, říkám, ten Sinclair ZX80-81 byl takto veliký, byl trošku větší vlastně než kalkulačka, které v té době taky už začínaly být běžné. A připojovala se to k televizi, to znamená, že počítač vysílal televizní signál, který se naladil normálně jako regulární televizní stanice, a jako datový zdroj nebyla ani dělná páska, ani diskety, ani první disk, to, co dneska máme, flash karty, jakoby paměťové karty, že jo, a flash disky. To v té době neexistovalo, nebo respektive v tom segmentu domácích počítačů, takže se používal jako zdroj nebo nosič dát běžný kazetový magnetofon, protože v té době na západě se předpokládalo, že ho má každý. A z toho se tedy nahrávaly programy do paměti. Paměť byla tehdy poměrně malá, 4 kB, 8 kB, maximálně 64 kB. A ty aplikace pro, jakoby řekněme, běžné použití, tak jak dnes používáme počítač, tak v té době neexistovaly. Na tom počítači to bylo i technicky vlastně neprovozovatelné, protože tak málo paměti a řekněme to datové úložiště pro dvě kazety, tohle to moc tomu nepřálo, takže doménou byly naopak hry, jednoduché arkády, střílečky a podobně, čili ty počítače se dostaly do domácností zejména právě proto, že si na tom tehda mládež a děti chtěli hrát hry, ale samozřejmě hráli si i dospělí. Jinak ještě, aby teda ta informace byla úplná, tak nebyl to první systém, na kterém se dali hrát hry doma, v domácnosti, na televizi. Tomu předcházely takzvané konzole, to znamená jednoúčelové zařízení, do kterého se zastrčila cartridge s hrou, a vlastně přes televizi šel obraz a zvuk a hráči nebo uživatelé měli k dispozici joysticky, že, na kterých hráli hry. Jedna z těch prvních, úplně prvních her, která takhle vlastně měla úspěch, byl ten tenis, to znamená takový ty dvě čárky, které běhají po straně obrazovky, slouží jako odrazná plocha, že, a mezi tím lítá tenisový míček, takže určitě jste to museli někde vidět, je to klasika, takže předpokládám, že aspoň povědomí, o čem mluvím, máte, že takhle ty konzole se dostaly do těch domácností a pak se to přerodilo, že vedle těch konzolí se tedy dělaly i ty počítače, kde už člověk mohl programovat, ale co si budeme povídat, lidí, kteří by opravdu programovali a tvořili hry, bylo naprosté minimum, ale zase na druhou stranu, kdo chtěl, nic mu v tom nebránilo, mohl to zkusit, zjistit, jestli ho to baví, nebaví, že jo, a tak dále. To znamená,
v tyhle ty začátky, ty 80. leta minulého století nastal jakoby boom nebo rozvoj těchto počítačů a samozřejmě se různě jakoby inovovali, vylepšovali. A vedle toho, a to je důležité si uvědomit, že vedle tohoto segmentu těch domácích počítačů byl segment normálně počítačů pro podnikání, v té době tedy ne samozřejmě v socialistickém bloku, ale na západě, kde byl operační systém uspůsobený právě pro spouštění aplikací a nikoli her tedy, který sloužil prostě, já nevím, vedení účetnictví, skladovému hospodářství, podobně prostě tak, jak si umíte asi představit, co je k podnikání potřeba. A tyto počítače postupně vlastně se také vyvíjely, vylepšovaly, až se z nich staly ty počítače, které známe dnes, to znamená, že slouží i hraní her, že jo. Ale ten přerod prostě trval nějakých možná 10-15 let, než se tak stalo, takže a mezi tím samozřejmě zanikl ten segment těch domácích počítačů připojovaných k televizi, protože to přestalo mít smysl. Takže co se týče těch domácích počítačů, vedle toho ZX, velmi slavného ZX Spectrum, který tedy byl velikosti, řekněme, teda menší bomboniéry, přesně jak říkám, připojovaný k televizi, ke kazeťáku, na něj vznikla obrovské, jako já nechci říct, že miliony her, ale je možný, že takovéhle číslo to bylo, čili, že každý, kdo si ho pořídil, tak určitě netrpěl tím, že by si na něm neměl co pustit, čili tenhle ten ZX Spectrum vlastně vydláždil cestu i pro ty ostatní firmy, které na ten segment mířily. Stejně slavný, nebo možná i slavnější, těžko říct, byl Commodore C64, také vlastně stejná koncepce, to znamená připojen k televizi, ke kazeťáku, barevný obraz, zvuk, spousta her, firma k tomu tedy ještě pak dodávala disketovou mechaniku v pozdějších letech, takže už se nemuselo tahat zdlouhavě z kazet, šlo nahrávat z disket a samozřejmě i místo televize monitor a tak dále. Commodore 64 byl posléze vlastně nahrazen, nebo nahrazen, těžko říct, jestli takhle nahrazen, ale další jakoby model byl slavná Amiga 500, což už tedy není 8-bitový počítač, je to 32-bitový počítač, byť teda interně využívá jenom nějakých 16-bitovou sběrnici nebo něco takového. Takže se někdy omylem řadí mezi 16-bitové počítače, ale má 64-bitový procesor. Ten už měl 512 kB RAM, nikoli tedy těch ZX Spectrum měl 48 kB RAM, tady už bylo 512, čili více než 10x tolik. Byla tam už rovnou disketová mechanika, takže se netahaly hry z kazet a podobně. Šlo to připojit tedy zase k televizi, anebo už k monitoru barevnému. A zase na to vznikly obrovské množství her. Posléze se v průběhu výroby, vývoje toho modelu A500, myslím, že se vyrobilo jakoby šest modelů, se zná, že od prvního až po šestý, pak už se nahradila ta A500, se nahradila A500+, to už byl vlastně jiný počítač, takže ta A500 byla doplněna jakoby o paměťový modul dalších 512 kB RAM, čili už bylo 1024 kB RAM k dispozici, což už bylo obrovské množství paměti, takže mohly vznikat komplexní hry, ale furt to byly nějaké arkády, střílečky a podobně. Na 3D ten počítač v té době nebyl koncipován, vůbec ti vývojáři s tím nepočítali, takže 3D hry na těchto počítačích vlastně jako neexistují, nebo respektive jakési snahy byly, ale moc to nefungovalo. Po té Amize 500 teda byla Amiga 500+, pak 600, pak 1200 a poté už vlastně tenhle ten segment jakoby zanikl. Já jenom, jestli bych mohl do toho vstoupit, ona podle mých informací Amiga 500 měla vlastně grafický operační systém, což byla výhoda oproti PCčkám, kde byl vlastně MS-DOS.
Jo, to byl vlastně ten příkazový řádek a cokoliv člověk chtěl na tom udělat, tak musel psát dosovské příkazy. Pak, že neměl nějakou nástavbu jako Norton Commander, manažer 602 a tak dále a tak dále. Co se týče Amigy 500, tam měla snad výkon jako 386 PCčko. A měla tam obrovskou výhodu vlastně v podání, že tam bylo barev, tam bylo asi 256 tisíc odstínů barev a myslím, že tam bylo rozlišení 640 na 480, což byl teda taky velký problém do budoucnosti, protože to PCčko to všechno dohnalo a potom předehnalo, ale opravdu Amiga v té době byla na vlastně na ten, co se týče uživatelského rozhraní, tak byla skutečně revoluční. Měla podobný systém jako Windows, nicméně ten systém teda fungoval většinou v pořádku a fungovalo to tak, že vlastně většinou se všechno nahrávalo z disket, jestli se nepletu. Ano. Ta Amiga měla trošku víc než 640x480, to bylo něco 700x500 nebo tak nějak. Mělo to prostě to, co používá televizní norma NTSC a PAL, takže ono to taky bylo podle regionu. Nicméně ještě potřeba říct, že ty PCčka v téže samé době používaly vlastně textový mod a pokud tedy grafiku, tak ta jedna z prvních, to CGA, ta měla 320x200 bodů a měla jenom dokonce 4 barvy, tak ta EGA tam měla těch 640x asi 350 nebo tak nějak a už měla 16 barev, ale furt jako za Amigou silně zaostávaly, že v tomto směru, až teprve s příchodem toho adaptéru VGA, který vlastně se používá jakoby dodnes, ten jakoby ta specifikace, nebo ty grafické adaptéry, který dneska pracují, tak vlastně ten výchozí mod mají jakoby stejný jako ta VGA, ta už měla těch 480 ve 256 barvách a samozřejmě s vyšším rozlišením barvy klesaly, nebo počet barev klesal, ale je možné, nebo bylo možné přidat paměť, nebo koupit kartu s větším počtem těch videopaměti a pak samozřejmě bylo možné třeba těch 1024x768 třeba mít v 16 tisících barvách, no, v tu kolor tehdy by asi bylo potřeba, myslím, 4 MB a to v té době megabyte stál 2000 korun, takže to by si málo kdo jako mohl dovolit. Takže ty PCčka, ano, postupně šly cenama dolů, technickým vybavením nahoru a pochopitelně ten segment těch domácích počítačů převálcovali v podstatě. Jo. Takže a je to logický vývoj, že když se toho seká v podstatě miliony, miliardy, no tak cena jde dolů, že jo. Na vývoji se podílí enormní množství lidí, takže i ty náklady jakoby se snižují a počet aplikací, počet her samozřejmě roste, čili je to i zajímavější pro ty zákazníky, že takže logicky, když si někdo drží jakoby svoji řadu, tak nikdy nemůže konkurovat zbytku země koule, že no, takže zákonitě všechny firmy, ať už to bylo Atari, Commodore a podobně, že s těma počítačema domácími prostě museli skončit, protože už se to nevyplatilo. Já bych ještě dodal k té Amize 500, aby jsme z toho nedělali jenom herní konzoli, že vlastně to používali třeba, já nevím, hudebníci, nebo pro nějaké takové ty obrazové reklamy, třeba v televizi se to používalo, že jo, protože tam bylo několik procesorů, tam byl extra procesor na grafiku, na hudbu, myslím, že tam byly asi celkem 4 procesory, takže to bylo takové revoluční, že to nebylo jako u PCčka, že se to všechno táhlo většinou přes procesor nebo přes grafiku a počítač byl rád, že byl rád, že jo. No v té době vlastně ta Amiga nabízela to, co nikdo jiný, nebo respektive ještě možná to Atari ST a ty další jeho Atari Falcon a podobně, tak tyhle ty počítače nabízely vlastně práci s obrazem a zvukem na úrovni, který v té době na PCčku ještě neexistoval. Ono se to pak stalo, samozřejmě, že se do toho PCčka také dali dokoupit grafické nebo střihové karty, abych použil správný výraz, takže se dalo pracovat s televizním obrazem, ať už offline, postprodukčně, nebo i v reálném čase.
ale to je všechno až konec století. Zatímco my se bavíme o roku, dejme tomu 1985 až 90, čili o 15 let nebo o 10 let dříve, takže logicky v té době, když nic jiného nebylo, používalo se tohle a mělo to obrovský úspěch v tomto směru, protože vlastně už nebylo potřeba, nebo respektive malé reklamní agentury nemusely kupovat vlastně si čas od velkých televizních společností, které měly samozřejmě patřičné vybavení a mohly si to dělat doma, nebo respektive nechtěli doma na koleni, ale jakoby v vlastních podmínkách za relativně přijatelné peníze. Ono pořád je potřeba si vědomit, že ta Amiga s těma těma genolkama a podobně furt to vycházelo na tisíce dolarů, takže to nebylo laciné, ale už to nebyly miliony dolarů, jako měly ty televizní studia, že, tu techniku. Takže i tam vlastně došlo k tomu, že ten segment toho zábavního průmyslu a reklamního průmyslu se mohl rozšířit, protože najednou byly prostředky, které nebyly drahé, nebo jako ukrutně drahé a umožňovaly vlastně, že si to ty studia mohly, nebo ty reklamky dělat sami, aniž by byly odkázány právě na velká studia nebo televizní společnosti. Takže ty počítače vlastně, to, co si budeme povídat, pronikalo to všude a začalo to právě někdy kolem těch 70. let minulého století. Tak bych ještě řekl, že konkurencí Amigy nebo si ke Commodoru obecně byla firma Atari. Ono dokonce tam to bylo tak, že ty lidi, ty vývojáři nebo ti myslitelé přecházeli z jedné firmy do druhé, se to tam prostě různě střídalo podle toho, jak ten management byl nakloněn jejich nápadům. A v podstatě tedy Atari vyráběl, no, firma Atari vyráběla jak ty konzole, jak jsem mluvil o tom tenisu, tak to bylo vlastně od nich, že jo. Tak potom ty Atari 800, 800X, 130 a tak dále. A právě zase jakoby konkurencí, přímou konkurencí tý Amigy 500 bylo Atari 520, myslím se to jmenovalo, které když se v další jako vývojové fázi mělo už pak je ten 1 MB RAM, tak bylo Atari 1020 nebo 1024 a pak byly ty další modely. Já jsem tady to nezažil, takže to úplně neznám, že vím, že tam byl ten Atari 030 Falcon a podobně, který už byly výkonem zase někde úplně jinde, ale zase na to domácí použití byly to drahé počítače, co si budeme povídat, i na tehdejší poměry. Takže spíš to bylo opravdu pro zapálené nadšence, anebo pro někoho, kdo to dokáže využít v té podnikatelské sféře, ať už to byly ty reklamní agentury, malá televizní studia, anebo jo, třeba hudebníci, jak jsi zmínil, ano, spousta hudby vznikala na těchto těch počítačích Atari Amiga, právě protože to byly počítače, které byly vybavené už v základu tou schopností přehrávat zvuk dokonce i stereofoně, což v té době na PCčkách vůbec neexistovalo. Ty první zvukové karty se objevily až na kolem těch 90. let, na absolutně těch 90. let a moc to neuměli. No, první byla, že ta syntéza, to znamená, že na základě nějakých pokynů zvuková karta vyluzovala zvuky, až později vlastně byla schopná přehrávat samply, to znamená, že skutečný zvuk zaznamenaný do digitální podoby, tak ta karta byla schopná jakoby přehrát, což je to, co dneska používáme naprosto běžně, že třeba MP3 je vlastně zvuk zaznamenaný do digitální podoby a zvuková karta ho umí přehrát. V té době to nebylo vůbec běžné, v té době to teprve vznikalo vlastně na těch 90. letech, se skrývá na tom přelomu těch 80. 90. let. Takže i to vlastně jakoby určovalo to, že počítače, kde šlo o ten zvuk, což právě u těch domácích uživatelů byly hlavně ty hry, že jo, tak proto se prodávaly, proto o ně byl zájem, ale v okamžiku, kdy toto nabídlo i PCčko, a nabídlo to za, řekněme, rozumné peníze, což taky chvíli trvalo. Já si pamatuju, že moje první zvuková karta, Sun Blaster, ale 32, která už teda měla jak tu
syntézu pomocí nějakých tabulek, nástrojů, takže vznělo to věrně, tak i tu klasickou AD, analog digital, digital analog, takže stála přes 10 tisíc korun v době, kdy výplata byla, já nevím, třeba 6 tisíc korun, no, takže to bylo ukrutně drahé a šlo jenom o zvukovou kartu, to se nebavíme o tom, že počítač stál 40 tisíc, takže na něj člověk šetřil mnoho let, když to řeknu takhle. Že to byly ty dřevní doby těch 80. 90. kdy teda postupně vlastně vznikaly domácí počítače, vylepšovaly se až se dostali na vrchol, že jo, a mezi tím souběžně s tím běžel ten počítač standardu IBM PC, tam je ještě potřeba říct, že vlastně firma IBM vyráběla vždycky sálové počítače, to znamená, že to, co zabíjelo skutečně celou místnost, a na konci těch 80. letech se jakoby rozhodla vstoupit na trh těch malých počítačů do těch firem, těm podnikatelům, to znamená, že vyrobit počítač, který se vejde na stůl, že jo, desktop, a vlastně vzniklo první IBM PC, tehda dokonce se nejmenovalo ani lomeno XT, až jeho další model vlastně se začal nazývat XT jako Extended, čili že byl rozšířená, měl rozšířenou paměť v té chvíli. Byl tam 16-bitový procesor, který v podstatě toho moc neuměl. Uměl adresovat maximálně 1 MB paměti RAM. A až další model IBM PC 286, čili označovaný jako IBM PC lomeno AT, jako Advanced Technology, tak už měl vlastně procesor, který uměl adresovat víc paměti, měl i systém přerušení jakoby těch privilegií, že abych se v tom nezamotal, krátká dobře, ten počítač IBM PC a PC omeno XT uměl jenom takzvaný reálný režim, kdy procesor prostě běžel a dělal to, co umí, zatímco od té 286 nahoru už uměl i chráněný režim, to znamená, že aplikace nebo program, část kódu se nahrála do paměti, přidělili se jí oprávnění a ten program už směl běžet jenom v rámci té paměti a nesměl šáhat nikam jinam, nebo respektive mu to ten už ten procesor přímo nedovolil. Takže tím vlastně byla otevřená cesta pro to, aby se začaly psát aplikace komplikovanější, složitější a bylo jisté, že vlastně oni si poběží v tom svém vyhrazeném prostoru a nebudou narušovat běh samotného operačního systému a dalších aplikací. Jo, takže to je to, co vlastně MS-DOS neuměl, to bylo to, MS-DOS běželo prostě v tom reálném režimu, první Windows také, takže neuměli vlastně využít těhle těch schopností, až teprve ty následné verze, které podporovaly ten procesor, vlastně po té 286 byl procesor 386, který byl v tomhle tom ještě mnohem dál, a vlastně ta koncepce od té 386 až do dnešní dnů je vlastně stejná, jenom těch možností je jakoby víc, tak vlastně ty Windows, které už uměly využívat tyhle ty vlastnosti toho chráněného režimu, tak vlastně se vydali Windows verze 2/286 nebo 386, které právě už uměly využít ten procesor, ale předtím ty Windows 1, 2 i jsou vlastně ta verze Windows 3, běžela v tom reálném režimu, čili tam ty aplikace mohly ovlivňovat, co se děje v počítači, pokud byly zabugované, tak prostě schazovaly systém, padalo to, jasně. Jo, a tak dále. Kdežto, když byla ta aplikace právě už v tom režimu chráněném, když běžela, tak vlastně mohla spadnout, protože byla zabugovaná, ale už neovlivnila zbytek toho systému, takže tam zase ten vývoj toho grafického prostředí, to, které dnes známe tedy jako Windows, tak se ubíralo vlastně taky na základě těch možností těch počítačů tehdejší doby. To znamená, že ze začátku tam nebylo vůbec nic, že a pak se to různě vylepšovalo a dostávaly se tam ty vlastnosti. A vlastně Windows 95, čili bavíme se o roce 1995, tak to byly první Windows, které opravdu běžely
v tom 32-bitovém režimu chráněném a už se tvářili jako skutečný operační systém, skutečný v tom smyslu, že tedy opravdu aplikace spolu jakoby nekolidují, systém je ochráněn, ono to nebylo úplně dokonale dotažené do konce, takže to taky padalo, ale už to byl vlastně první krok k tomu, co známe dnes, že jo. Já bych jenom, jestli můžu do toho vstoupit, já bych jenom zmínil, jestli se můžu trošku vrátit, tak situace vlastně v 90. letech ohledně PCček byla, jak se říkal, že byly drahý, takže lidi nakupovali v 90. letech ty Amigy, ty samozřejmě měly grafické prostředí, to jsme zmiňovali, ale způsobovalo to samozřejmě u hodně lidí takové rozčarování, že oni byli dobré na grafiku, ale výkonnostně už těm PCčkám nestíhali, takže pro nějakou seriózní práci nebo nějakou zábavu nakonec vítězili ty PCčka. Ale já bych jenom to zmínil, takže ty Amigy, pětistovky, že stály, já nevím, 10, 12, 15 tisíc a PCčko stálo, tak já nevím, 286, 25 a vejš. Takže i to byl takový motor, proč vlastně ještě ty počítače od firmy Commodore, ty Amigy, proč byly tak populární. Co se týče Windowsu, tak byla kolem toho velká reklamní kampaň, že jo, Windows 3.1, jak jsou skvělé, jak fungují a podobně. Vlastně de facto ten systém, do toho bylo potřeba nahrát hodně ovladačů, by to vůbec nějak fungovalo. Dost to padalo a co se týče teda mých zkušeností, Windows 95, když se známe, že ty jsi také z toho nebyl ze začátku nadšený. Ano, já když přišli, že jo, já jsem jakoby první Windows, který jsem měl na svých 286, tak to byly Windows 3.1 v té době, posléze teda Windows 3.11, i když to bylo vlastně jenom rozšíření pro práci na počítačové síti a tu jsem doma samozřejmě neměl. Nicméně pak tedy, když byly ty Windows 95, tak po prvotním jakoby nadšení, že to konečně trošku vypadá a tak, tak se ukázalo, že vlastně to padá, je to nespolehlivý, spousta věcí je tam nedotažených do konce, takže člověk jakoby byl zklamán. Nicméně prostě byl to další vývojový krok, zcela logický a očekávatelný. A poté firma Microsoft vydala opravný ten takzvaný Service Pack, nebo v tomhle případě to teda nazvala OEM Service Release 2, OSR 2. Takže poté ty 95-ky začaly být konečně jakoby dobře použitelný. Nicméně stále to nebylo úplně ono, až teprve Windows 98, které následovaly v roce 98, tak zase byly o trošku lepší, ale teprve až zase druhá verze, Windows 98 Second Edition, tak teprve ta druhá verze byla už opravdu velmi, velmi dobře vymakaná, vlastně všechny chyby, nebo většina chyb odladěná. Výrobci se naučili vyrábět ovladače ke svým zařízením tak, aby ty ovladače nepadaly, nepadaly Windows do modré obrazovky smrti a podobně. Takže ta doba, ten 99. rok vlastně byla pro z hlediska této vývojové řady Windows, tak byla asi nejlepší, protože tam skutečně už jakoby i aplikace, i ovladače, i samotný operační systém byly velmi dobře použitelné. A to tedy i na ty hry, protože se už daly běžně koupit zvukové karty, dala se koupit dokonce jedna z prvních 3D karet, to znamená, to bylo to 3D FX Voodoo, a vlastně herní průmysl se přizpůsobil tady tomu, že vlastně už výkon počítačů v té době, teda to bylo nějaký Pentium MMX, už i to MMX vlastně znamená, že to mělo multimediální instrukční set, takže vývojáři měli usnadněnou práci, protože část toho, co by jinak psali, jako, jak říkám, na opičí způsob, sendej to sem a udělej s ním tohle, tak udělal rovnou ten procesor, jenom se mu řeklo, tady máš data, udělej s nima tohle. Takže vlastně tady ten vývoj vlastně všechen už jakoby nebo jak bych to řekl, prostě
převálcoval ty domácí počítače, ty právě, ať už to byly ty 8-bitáky, které už v té době byly beznadějně zastaralý, tak i tyhle ty modernější Amiga Atari, protože prostě procesorový výkon. Já bych to ještě uvedl. Amiga 500 má procesor, který má frekvenci řádově jednotky nebo možná desítky megahertzů. Vím, že se tam dá dokoupit turbokarta, že to běží na 30 megahertzích, ale v základu to má mnohem méně, nevím, zvali kolik. Ale tady se bavíme o nějakém Pentium MMX, které běželo 166 nebo 200 megahertzů, čili prostě úplně někde jinde výkonově. Jo? Takže zatímco ty domácí počítače v tomhle směru už jako neměli kam dál postupovat, tak tady ty Pentia, ty PCčka s těma Pentiama, Atlonama posláze, že jo, a tak dále, tak ten výkon stále rostl, vlastně stále roste, že jo, dneska jsou gigahertce, běžně 3 gigahertce, dosahuje se až 4 gigahertců, a zvyšuje se počet jader, to znamená počet vlastně procesorů v jednom procesoru, že jo, teda byl jeden procesor, on měl jedno jádro, uměl dělat jednu věc současně, pak se to vylepšilo, ta 486, že už měla ty vlákna, že teda byla schopná zpracovávat více úloh současně nativně, aniž by se to dělalo nějakýma obezličkama, jako se to muselo dělat předtím, přes interrupty, přes přerušení, takže vlastně se jakoby výkon zdánlivě zvýšil, ale ten procesor furt mohl v jednu chvíli dělat jenom jednu věc, že jo, až teprve s příchodem více jader mohl dělat skutečně v jednu chvíli více věcí najednou. Ony samozřejmě už i předtím existovaly základní desky, kam se měly dát třeba dva procesory, ale vzhledem k tomu, že deska byla šíleně drahá a samotný procesor byl taky docela drahý, tak se to moc jako neujalo, dalo se to spíš do serverů a podobně, kde ta vysoká cena nevadila. No. Takže to je k tomu vlastně jakoby nárůstu výkonu. Já bych ještě tady doplnil. Ono, máš pravdu, že samozřejmě ten výkon rostl, ale když si ještě vzpomeneme na tu reklamní kampaň Windows 95, jak to všechno pojede, tak samozřejmě on se říkalo, že pro bezproblémový provoz stačí 4 MB RAM, jestli se nepletu. Ano, Windows 95, ano. Když měli 4 MB RAM, tak už byli schopni běžet, ale ono je potřeba si uvědomit, že v té době opravdu ten 1 MB stál 2000 korun, takže 4x2 je 8000 jenom za paměť, že jo, kdo dneska by dal 8000 korun jenom za paměť. A nemluvím o tom, že 540 MB, ne gigabajtů nebo terabajtů, ale skutečně 540 MB stál 19 000 korun. Takže když se jakoby naspočítali tyhle ty komponenty, že by člověk chtěl mít v té době největší disk s největší možnou kapacitou 540 GB, do toho třeba mít 16 GB RAM, tomu teda slušný procesor s koprocesorem, protože tehdy se vyráběly procesory, které neměly matematický koprocesor, byly levnější samozřejmě, anebo teda ty s tím koprocesorem integrovaným, takže byly výrazně dražší, k tomu deska, k tomu videokarta, k tomu řadič disku, tak se dostal člověk na 150 tisíc korun, ani nevěděl jak, že jo, a 150 tisíc korun bylo teda strašně moc, ono 150 tisíc korun je i dneska hodně, že jo, co si tam povídat. A teda to bylo ještě, jako řekněme, že všechno bylo 10x lacinější, takže to bylo skoro jak dneska 1,5 milion. Dalo se poskládat počítač, PCčko, komponentů, který by byl velmi nabušený, mělo by, kdyby mělo hodně paměti, tak ty Windows 95 by na něm chodily mnohem lépe. Já jsem zkoušel vlastně starý Windowsy na novém počítači, kde bylo 64 MB RAM a ty Windows chodily úplně úžasně, prostě tam je vidět, že opravdu jsou jako nenasytní, co se týče paměti. Nicméně v té době to bylo prostě pro běžní lidi i pro podnikatele jako cenově nedostupný, takže to skoro nikdo neměl. Všichni měli 4 GB RAM a byli rádi. Ale pak se nastal zlom, že jo, cena paměti prudce klesla
a vlastně začaly být ty počítače, to bylo někdy kolem roku 2000, podle mě jedna, že byl počítač, který se dal koupit a měl 32 megabajtů, teda ne, teda gigabajtů, měl 32 megabajtů RAM a nestál raketu, ale byl za normální peníze, protože prostě ty ceny těch paměťových modulů šly dolů výrazně, jako 10x třeba řeknu, no. Takže i samozřejmě podle to přispělo k tomu, že vlastně se počítače začaly objevovat i v domácnostech právě místo těch 8-bitáků nebo těch Amik, protože už byly výkonově mnohem dál a cenově přitom byly za rozumné peníze. Někdy kolem roku 2005 se dal koupit počítač za 10 000 korun, to do té doby bylo naprosto nemyslitelné, protože počítač stál prostě slušný, počítač stál 40 000, jo. A takový oholený stál 20, ale furt to bylo jako 20 000 v době, kdy člověk bral výplatu 10, jo, takže dvě výplaty. Jestli můžu ještě, tomu bych podotknul, tam u těch navyšování konfigurací, ono když člověk měl třeba to Pentium 100, kolik tam bylo, asi tam bylo 12 MB RAM, nějaký disk, já nevím, 500 MB, nebo kolik to bylo tenkrát, tak se i stávalo, že na té doporučované top konfiguraci ty Windowsy se různě sekaly. Já si pamatuju například ve Wordu, jaký byl problém s formátováním, že to třeba dělalo to, že člověk si naformátoval text, dal tisk a najednou se to celé rozhodilo, takže vím, že ze začátku to byly docela krušné doby, že ten software nebyl prostě takovej, jaký je dneska. No, ono všechno chce svůj čas, že jo. Ono to, že výrobce nabídne hardware, který umožňuje lecos, ještě neznamená, že výrobci softwaru to dokážou okamžitě využít. Ono to taky chvíli trvá. Já si pamatuju, že právě ten 8-bitový počítač, co jsem měl doma, byl vyvinut a začal se prodávat v roce 82-83. A ty první hry, které se na něj oficiálně prodávaly, byly poměrně jako primitivní, jako myslím tím, jako hodně primitivní, to znamená jak grafikou, tak to jakoby hudbou nebo zvukama. A na témže hardwareu o pouhé 3 roky později vznikaly vlastně hry, které byly graficky jakoby, neříkám, že úžasné, ale úplně o level někde o 2 úrovně dál. A zvukově byly taky úplně někde jinde, protože už tam hrála hudba na pozadí, nebyly tam jenom takový ty pípance nebo zvuky, jako když letí střela, takže to jako zašustí, jako to bouchne, ale že tam hrála hudba a byly tam prostě zvukové efekty, takže bylo vidět, že za ty 3-4 roky ty vývojáři se naučili ten hardware jakoby plně ovládat a vyždímat z něj maximum, že jo. To prostě chtělo to čas prostě v té době, říkám, 3 roky. Dneska je to podle mě podobný. Taky vlastně, když vyjde nějaký nejnovější železo, tak ty vývojáři vlastně ho nedokážou využít. Respektive samozřejmě 3D hry ho dokážou využít, jo, ale to je jenom tím, že vlastně jde o detaily grafiky a rychlost snímku za sekundu, ale není to tak, že by jako ty výváři vymysleli něco úplně novýho, jako ve smyslu, že by to bylo něco, co tu doteďka nebylo. Jo, když to v těch osmdesátkách to bylo tak, že předtím byly hry primitivní a najednou byly hry, postupně byly hry, které byly jak líbivé vzhledem, tak líbivé zvukem, čili to bylo něco, co tu předtím nebylo. Že? Když to dneska, když vemu, tak ano, vyjde nová hra, využívá grafiku naplno, má vysoký frame rate, neseká se, ale není to nic, co by tady nebylo už posledních 20 let. Jo. Není to jako novinka v tom smyslu, že by to bylo něco revolučního. Takže taky bude asi potřeba nějaký čas, aby někdo něco vymyslel, že jo, a využil to nádherně. Je otázka, jestli ještě jsou možnosti něco vymyslet originálního, něco, co je, vypadá zajímavě a nejenom, co jako se tak komerčně
prodá, protože ono to platí i u toho softwaru, protože spousta lidí říká, že třeba dřívější verze, já nevím, Officeu byly lepší než ty, co jsou dneska, a to samé platí, já nevím, třeba o těch operačních systémech. Vzpomeňme teďka na ten revoluční počin Microsoftu, to byly Windows 8, které se vlastně vymykaly ovládáním, a takzvaně Microsoft spíš to přemýšlel nad tím, že by se to všechno ovládalo jakoby na tabletu, na mobilním telefonu, takže tím si docela naběhl. A co se týče Windows 10, tak potom se takzvaně vrátil spíš k tomu klasickému uživatelskému rozhraní, to znamená ovládání myší a klávesnicí. Jak se ty díváš na vůbec teďka Windows 10 a jak se ti to jeví? Takhle, ono je potřeba zase vycházet z toho, jak to vznikalo historicky. To znamená, že v 70. letech jediné vstupní zařízení byla klávesnice, vlastně žádný myši, joysticky a podobné věci se nepoužívaly. Pak u těch domácích počítačů, že jo, byl ten joystick na dohraní těch her, čili český pákový ovladač. A myš se ani jakoby na těch 8-bitácích vůbec jakoby skoro existují samozřejmě nějaké pokusy, ale v zásadě se nepoužívala. Amiga, Atarko, tyhle ty 500, tam už byla i myš, protože tam bylo to grafické rozhraní, které bylo, řekněme, trošku jednodušší ještě než Windows, ale když je to srovnám třeba s Windows 1.0, který vycházeli zhruba ve stejné době, tak to bylo mnohem propracovanější. A samozřejmě tím, jak se ta grafická nadstavba, čili ve světě Windows, ve světě Apple, byla odjakživa, jak se začala běžně používat, že jo, tak ta myš se stala nezbytností. A pak přišly ty v tomhle tisíciletí, že jo, ty dotykové možnosti, a v tomhle se ukazuje, že prostě nevím, jestli jenom Steve Ballmer z Microsoftu tím byl okouzlen, nebo jestli prostě bylo okouzleno celé vedení, akcionáři, dozorčí rada, já nevím, kdo všechno tam v tom figuruje, takže se rozhodli prostě tlačit vehementně na to dotykové ovládání, což byla cesta teda, která se ukázala jako velice neprozíravá, protože vlastně to bylo nepoužitelné. Na tabletech a telefonech budíš, ale na desktopu to byla tragédie, takže Windows 8 to je prostě úplně, to je paskvil v tomhle směru, a Windows 10 bohužel si to dědictví nesou sebou, to znamená, že je to takový kočko-pes, kdy část ovládání je dělaná na to, aby to dobře chodilo na tabletech, kde je dotykové ovládání. To znamená široké prvky, velké ovládací prvky, aby právě se do toho dobře dalo trefit prstem. A část je prostě furt postaru, to znamená, nechal se tam ten design, dejme tomu Windowsu 95, protože nebo tři dokonce trojek, dvojek vlastně. Už Windows 2 vypadaly takhle, jak vypadá dneska Windows. To znamená, že design rolovátek, tlačítek, křížků, rozí Windows, jo, se nechal vlastně 30 let starý, a na to se začalo nabalovat to dotykové ovládání, který naopak vyžaduje větší ovládací prvky. Takže říkám, kočko pes, nelíbí se mi to, byl bych radši, kdyby bylo jedno nebo druhé, a dokonce ještě by se mi nejvíc líbilo, kdyby to bylo tak, že by si uživatel zvolil, ale mám desktop, nikdy tady nebudu šahat prstem na nic, protože to prostě ta obrazovka neumí, takže nechci ani náznak nějakého dotykového ovládání, všechno chci postaru. A nebo naopak řeknu, mám tablet, naopak nemám u něj klávesnici ani myš, takže naopak chci úplně všechno mít právě na to dotykové ovládání, na velký prvky, dobře dostupný a tak dále. A nebo mám moderní notebook, který
lze překlopit displej na opačnou stranu, který je dotykový, to znamená, že změním ho do tabletu, v ten moment chci mít dotykové ovládání, ale otočím ho normálně, to znamená, funguje jako normální notebook, přede mnou klávesnice a displej. Rozhodně nebudu jezdit rukou po displeji, který je svislé, protože by mě bolela za chvíli, takže nechci dotykové ovládání, naopak chci jenom starý design. Jo, takže aby to bylo volitelně v tom smyslu, že člověk si vybere, co chce, co mu vyhovuje a není nucen používat kočko psa, který půl na půl umí tohle, na půl tohle. Takže co se týče ergonomie a designu těch Windows 10, tak to je můj názor, prostě je to kočko pes nedotažený do konce. Bylo by potřeba, aby tam bylo oboje ovládání a budu volit na uživateli, který z nich si v daný moment vybere, protože mu v daný moment nejvíc vyhovuje. A co se týče toho ostatního, to znamená, jak Windows fungují a tohle, tak bych řekl, že za těch 30 let se, nebo ono to už skoro bude 40 let, nebo potřeba si uvědomit, že v roce 2025 to budou 40 let starý vlastně Windowsy, že jo? Ale oni se začali vyvíjet v roce 82, takže to je za chvíli, že jo, to pouhé 3 roky. Tak, že vlastně za těch 40 let toho vývoje ty Windowsy ušly obrovský kus cesty a konečně jsou ve stavu, kdy jsem s nimi spokojen, co se týče jakoby spolehlivosti, jakoby nepadá to, neseká se to, nedělá to divné věci, jo, jako to, po téhle stránce je to mnohem dál, ale je to daný tím, že jednak se na tom x let pracovalo a jednak výrobci hardwareů se naučili vyrábět ty ovladače a programovat tak, aby vlastně tam nedocházelo k neočekávaným situacím, které právě vedly k těm pádům do té takzvané modré obrazovky smrti a podobně. Takže po téhle stránce je to daný zase tím, ten, že jo, který se tomu věnoval a je to dotažený, neříkám, že asi do úplného konce, ale je to dotažený do velice dobře fungující podoby. Takže po této stránce jsem s těmi Windowsy spokojen, tím jsem nespokojen, je ta filozofie Microsoftu, že třeba aktualizace se prostě provádějí a uživatel tomu normálně, já teda tomu umím zabránit, ale normální smrtelník tomu neumí zabránit, to znamená, že i když si dá odložit a nechci aktualizace hned a až ty, když jsou časem prověřený, tak stejně se mu nakonec nainstalují. A bohužel ten způsob, jakým se to děje, je naprosto nešťastně zvolený. Já bych použil výraz, je to úplně hovatské a debilní. Protože přesně teď to zažil. Všechno ti funguje a najednou se ti začne aktualizovat Skype a přestane ti fungovat produkční počítač. To se nesmí stát prostě taková věc, jo. To je prostě nemyslitelný, takže ten způsob vnucování těch aktualizací v tomhle směru jako Microsoft hodně, to bych řekl, že hodně šlape lidem přes prsty, jo. Je to velice nešťastně zvolené. Ono se to dá samozřejmě nastavit, dá se tomu zabránit, ale, jak říkám, normální člověk to nedokáže, čili se stává otrokem tady toho. A třeba příklad z praxe, já mám doma hodně starou tiskárnu, která má Iskr, Windows 10, všechno mi tam funguje, tiskárna skenuje, tiskne. Přišel update podzimní, tak jsem se ho nainstaloval a Windows vůbec nevěděli, prostě normálně se tam objeví zařízení pro zpracování obrázku, tak ta větev tam vůbec nebyla a najednou skener prostě neexistoval, ne? A nebyl způsob, jak ho tam dostat, hledal jsem návody, jak ho vynutit vlastně, ne, nešlo to. Takže využil jsem tu možnosti vrátit se předchozí verze, což jde, takže se mi vrátili Windows do původního stavu. Zase všechno fungovalo, jak mělo. Teď vyšel 5.0 update, tak jsem to zkusil znovu, výsledek úplně stejný, jo. A teď už ale došlo bohužel k tomu, že když jsem to chtěl vrátit zpátky, tak mi to řeklo, že to nejde. Já říkám, no tak to jako, to je pro mě naprosto nepřijatelná situace. A bych byl se odsnul jakoby ve stavu, kdy po updateu mi něco nefunguje a nemám možnost s tím nic udělat. Jo, to prostě to je pro mě naprosto nepřijatelná situace a přesto to nastalo.
Takže říkám, z tohohle pohledu ten Microsoft to nemá dobře vymyšlený. Tohle ještě bych viděl, že je potřeba jakoby ne technicky, ale filozoficky nebo politicky, nebo já bych použil výraz, prostě vymyslet ten způsob tak, aby to nebylo obtěžující pro uživatele a přitom to bylo fungující jakoby z hlediska toho, že Windows ty aktualizace potřebují, o tom není žádná, jo, upravují se chyby, bezpečnostní chyby se žolátají, se díry, teda bezpečnostní tyhle ty jakoby exploity a podobně. Čili, že zvyšuje se zabezpečení těch Windows a zvyšuje se funkcionalita. O tom nepochybuji, nespochybnuji to, je to potřeba. Ale ten způsob, jakým se to děje, je naprosto nešťastný. Že bych tomu dodal, že stalo se mi mnohokrát, že mi volají klienti, teď nic jsem nedělal a najednou mi přestala fungovat zvuková karta, nehybe se mi myš, obrazovka změnila rozlišení. A přesně se stalo to, že uprostřed práce se začal instalovat aktualizovaný ovladač, vypnulo to ten starý, nedoinstalovalo to ten nový a uživateli přestal pod rukama počítač, když dělal něco důležitého, vždycky, když dělám na počítači, tak je to důležitý. Jo. A to se nesmí stát, takováhle věc by se neměla vůbec nikdy stát a přesto se to děje dnes a denně, jo. Takže já těm lidem jenom říkám, tak ten počítač se restartuje, ono se to doinstaluje a to chce se dá fungovat. Jo. Takže říkám, tohle považuji za veliký nedostatek nebo nedomyšlenost v těch Windowsech. Jo. Máš pravdu, já jenom poslední otázka tady před přestávkou. Jak se díváš na tu kauzu Windows 10 a jejich špehování, odesílání dat a podobně, protože vím, že se to probíralo všude možně. Já jsem nakonec došel k názoru, že všechny tyhle ty věci, které samozřejmě na to upozorňovaly, tak to bylo kolikrát přehnané, nicméně samozřejmě je jasné, že Windows 10 sbírají různá data a odesílají a tak dále. Jak ty se na to díváš? Tak ono je potřeba si uvědomit, že ta takzvaná telemetrie, to znamená to, jak se chová aplikace, jak uživatel používá a že tenhle ty nasbírané data se odesílají výrobcům nebo vývojářům, tak to tady bylo víceméně vždycky od okamžiku, kdy začal být jako široce dostupný internet, tak ty aplikace to dělaly, to znamená, že uměli si sáhnout na ten server toho výrobce nebo toho vývojáře, zjistit, jestli není nová verze, že ho upozorní, ale vyšla nová verze, uměli právě i sbírat ty data, že na který prvek se kolikrát klikne, které funkce se jak využívají často, aby ten vývojář věděl, co v tom programu vlastně je zbytečně, že jo, a co naopak se používá hodně, jak tam mohl přemýšlet nad tím, jak to třeba zefektivnit. Takže tohle to se dělo vždycky, jenom to lidi nevěděli. Windows 10 přišli s tím, že vlastně na to upozornili, hele, sbíráme data, dovolíš nám to. A v tom okamžiku vznikl tenhle ten, já nechci říct problém, ono to je spíš jako fáma nebo halo, nebo prostě to je ta hysterie, jakoby, jo. Najednou lidi začali hysterčit, že Windows špehujou. Jenomže je potřeba si uvědomit, že aplikace už je špehujou 20 let, jo, takže ta hysterie není na místě, ta hysterie měla nastat před těma 20 lety, jenomže se o tom nevědělo, že jo. Nikdo na to neupozorňoval, tak se nic takového nedělo. Osobně si myslím, že pokud aplikace sbírá přesně to, co jsem teď tady říkal, jak se která funkce využívá často, jakým způsobem se čemu uživatel dobere, to znamená na co kliká, tak je to velice užitečný právě pro toho vývojáře, protože on může pak si říct, tadyhle ta funkce skoro leží ladem, tak ji udělám, že bude přes 10 kliknutí, zatímco tahle funkce se využívá velice často, tak ji udělám na jedno kliknutí nebo na dvě kliknutí ho nastavit a podobně třeba. Takže jako já, jako programátor bývalý, tohle to jako chápu a rozumím tomu a považuji to za správné. Samozřejmě druhá věc je, když to sbírá data, který vlastně člověk pořádně neví, co to sbírá a který slouží Bůh ví k čemu. Jo? Takže z tohohle pohledu jako samozřejmě je na místě obezřetnost a nepodléhat nějakým takovým, že ono to sbírá neškodný data,
to ničemu nevadí. Jo, to si myslím, že není pravda, tam je potřeba být velice opatrný. Problém je v tom, že i když dneska ty Windows říkají, hele, budeme sbírat a člověk si může vybrat mezi možností, pošlete mi všechno, nebo pošlu vám všechno, pošlu vám něco, tak pořád neví, co vlastně ty Windows sbírají za data. Takže tady musíme spoléhat na to, že existují nějaké orgány, které v případě, že by zjistili pochybení nebo zneužití, takže pak pokutují a klepají ty prsty přes firmy, přes prsty, aby právě se tyhle ty jakoby nekalý sběr dat nedělal. Že? A já si myslím, že firma Microsoft je natolik veliká, že si nelajzne sbírat něco, co skutečně nepotřebuje. No, protože ty postihy by pak mohly být takový, že třeba prostě Evropská unie řekne, operační systém Windows 10 se nesmí používat na území Evropské unie. Jo? A prostě Microsoft přijde o třetinu trhu, že jo? Tak si to nemůže dovolit. Prostě takže si myslím, že opatrnost je na místě, ale panika nebo hysterie, že je zbytečná. K tomu bych ještě dodal, jaký máš názor na takové ty programy, které naopak třeba zjednoduší vypínání různých těch, teď to řekli, špionážních funkcí ve Windows 10, jestli se těm programům dá věřit, si bys to třeba doporučil? Já nevím, já jsem se tyhle těma věcma nezabýval, to znamená, že nevím, co jaké programy nabízejí. Já vím, že ty vlastnosti toho jakoby sběru a odesílání dat se dají nastavit přímo ve Windowsech, takže není jakoby pro, z mého pohledu uživatele nebo administrátora není důvod jakoby šáhat po programu třetí strany a spoléhat na to, že opravdu povypíná to, co povypínat chci a zakáže to, co chci zakázat. Takže nevím, využívám prostě toho, co nabízejí samotné Windows. Je pravda, že to není 100% klikací záležitost, to znamená, že to nejde vždy jakoby naklikat přes to grafické rozhraní, že se musí pustit PowerShell a nějakým příkazem PowerShellu zakázat nějaká funkcionalita. Jo, takže není to pro lidi, ale jako myslím si, že jako administrátor, že si s tímhle tím docela poradí. Nahledě k tomu, že je spousta návodů na internetu, jak se tyhle ty věci dají pozakazovat. A dokonce výhoda toho skriptu je, že nemusí člověk koukat na to, když je to obrázkový návod, ten musím odevřít tohle kliknout, semhle kliknout, tamhle. A tady si skopíruju ten skript, ty příkazy, že ho pustím a oni se provedou postupně. A ty příkazy mají nějakou syntaxi, která je poměrně dobře čitelná. To znamená, že vidím tam disable telemetry, jo, tak je úplně jasný, co to asi dělá. Že jo? Jasně. Jako příklad. Takže asi tak, no, prostě běžný uživatel, ať si to zkusí přes ty cizí nebo třetí strany, ale osobně si myslím, že to je zbytečný, že se to dá prostě... Jasně. No nicméně, kdyby to chtěl někdo zkoušet, tak by měl používat nějaké nástroje renomovaných firm, aby to nebyl nějaký, že jo? No, jako samozřejmě, když by to bylo nějaká utilita od firmy Norton nebo Symantec, tak nebo od nějaké firmy, která dělá antivir a je to známý antivir typu Kaspersky, Asset a podobně, tak asi se tomu dá věřit, asi se nedá, jakoby... Nemusel by člověk mít obavy, že teda to bude nějaký pokoutník na koleni, Bůh ví, jak fungující. Takže ano, jako od takovýchto firm bych se toho nebál. Ale jak říkám, já jsem tu potřebu neměl, takže nevím ani, co nabízejí v tomto směru. Dobře, výborně, dáme si přestávku, jinak já se ti omlouvám, že to dneska prostě tak není úplně tak, jak jsem si to představoval po technické stránce, případně příště to snad bude už lepší, protože říkám, bohužel aktualizace nastala a ono zase na druhou stranu se říká, že ho neaktualizuju, ale tam jde o to, že třeba ten Skype, když se neprovádí aktualizace, tak potom vlastně on špatně funguje. Takže ono je to těžké, jo, říct, že prostě nedávám aktualizace. My jsme tady s tím měli problémy, že když se nedávaly aktualizace, tak to potom špatně běhalo, ale jak se provedlo pár aktualizací, tak najednou zvuk se zlepšil výrazně. Takže my si dáme teďka přestávku. Romane, já ti děkuju za ten vyčerpávající vstup pro tebe. Doufám, že jsi to celkem přežil. Jo.
Takže výborně, my si dáme přestávku zhruba 10 minut. Se koukneš kamkoliv, samý bezpráví. Bezďáci přivezení na černo se tady flákají na nádraží a ty tady máš žít. A ty tady máš žít. Menšinou a kam si děti svý můžu poslat v klidu hrát, nemuset se o ně bát. Všude, všude se má špína a smrad a já se opět ptám, kolik zdaní ještě vám na tohle město dám. Na tohle město dám. V tomhle městě všichni o tom ví, však nikdo nic nepoví, strach jim nedovolí se ptát. Kolik, kolik těch všech bolů nás konečně přinutí postavit lidskou hráz, nenechat všem na pospas náš stát, náš stát.
Vážení posluchači, vítejte zpět v druhé části technického magazínu, to byla Alexia number one a já tady opět vítám mého hosta Romana Štece, IT specialistu. Včera jsme tady měli pořad o 5G sítích s panem Řezničkem. Já jenom trošku odbočím, jaký máš názor na 5G sítě, Romane? Já se nezabývám telekomunikacemi, takže absolutně netuším, na jakém principu by měla být 5G škodlivá, jo, jako síť, jakože se o tom mluví, takže tomu nerozumím a nevím, prostě pro mě jsou to radiové vlny, jako každé jiné, v pásmu, které se doteď třeba využívalo na něco jiného, nebo se nevyužívalo vůbec, a zavedení této nové generace, tedy páté generace mobilních sítí, nespatřuji v tom nic, co by bylo jakoby technologicky natolik odlišné, aby to škodilo. Je potřeba si uvědomit, že celá jakoby síť mobilních operátorů pracuje na nějakých frekvencích a ta pátá generace jenom využívá vyšší frekvence, čili v tomto směru to není nic, co by tu nebylo dřív. Ono je ještě potřeba zase do toho vidět, že vojáci používají nějaké frekvence, které nejsou určeny samozřejmě pro civilní sektor. Ty frekvence jsou řádově úplně někde jinde a nikdo si nikdy nestěžoval, že by škodili. Jo, takže jako říkám, z tohohle pohledu já nevidím důvod, proč by měla škodit síť páté generace, když vlastně je jenom strčená do nějakého pásma, který už dávno jako existuje a říkám, možná bylo i využíváno jinak. Teď se uvolnilo pro ty operátory, takže říkám, ale nerozumím tomu, jo? Nejsem odborník. Dobře, já se na to také dívám tak celkem tak jako ty. Samozřejmě na tom západě budou potom ještě vyšší frekvence, tam je otázka, jak oni si to pohlídají, nicméně my jsme tady měli včera hosta, který se tím zabývá, je to radioamatér, takže jako mobilní technologie a takové ho zajímají, takže jsme došli ke stejnému závěru. Takže je samozřejmě potřeba přemýšlet, nebýt ovce, ale že by to teda bylo pro nás bezprostřední nějaké nebezpečí v podobě nějakého, jak se říká, záření, tak to nehrozí, aspoň teda v dlouhé době. No a já jsem se chtěl zeptat takhle, když by třeba, protože máme dneska takový trošku retro pořad, když by třeba, já nevím, si chtěl někdo, já nevím, zahrát nějaké staré hry, aby si to takzvaně vyzkoušel, co bys mu ty třeba doporučil, něco, co není až tak úplně, jak bych řekl, archaické a co, z čeho může mít docela dobrý nějaký zážitek, že to dává smysl, ten strávený tak, čas. Pokud jde o hraní starých her, tak je potřeba jakoby vybrat si nebo zvolit si z jaké éry. Čím, řekněme, více do minulosti, tím je to technicky asi jednodušší, protože ty hry byly hardwarově nenáročné z hlediska dnešního samozřejmě hardwaru. A tím pádem se ta takzvaná emulace, na emulace starého hardwaru provádí i na dnešním hardwaru velice jednoduše. Kdyby se šlo ještě mnohem hlouběji, to znamená do dobu, kdy nebyly běžné domácí počítače a tohle, tak tam zase to narazí na to, že ty emulátory neexistují, nebo pokud existují, tak je problém je najít a další problém je najít ty hry, pokud vůbec nějaké existovaly. A co se týče jakoby hraní her, které jsou, řekněme, jenom 10 nebo 20 let staré, tak tam je to docela problém, protože vlastně emulovat počítač výkonově, který je výkonově srovnatelný s tím současným, jako je trošku problém. Takže kdybych to vzal, že existoval teda systém pro domácí 8-bitové počítače, který se nazýval MSX, tak emulovat MSX je velmi snadné a dostupné vlastně komukoliv, protože lze odevřít webovou stránku
které přímo běží emulátor těch her, toho systému, a jsou tam i hry. To znamená, že uživatel, který si chce zahrát hry z 80. nebo z první poloviny 80. let, nemusí do počítače vůbec nic instalovat, nemusí jakoby nikde nic stahovat, jo, nemusí prostě tomu po té technické stránce vůbec rozumět, a přesto si může zahrát nějakou tuhletu 30-35 let starou hru, protože prostě v tom prohlížeči webovým si vybere, a tato hra se mi líbí, tu si chci zahrát, klikne na ní, ono se to pustí a ve okně normálně jako webová stránka, tam běží prostě ten počítač MSX, kterým běží ta hra, a normálně se ovládá šipkama nebo mezerníkem, prostě jako by člověk seděl u toho x let starého počítače, vyluzuje to i ty zvuky, může si to přepnout na celou obrazovku a zkrátka mít ten zážitek, jaký jsme měli my v dobách, kdy tyhle ty hry vycházely, nebo respektive se tady pašovaly do Československa. Takže to jde. Ta stránka, která nabízí ten emulátor, se jmenuje VMSX, přičemž to V je dvojité V. Takže stačí do Google napsat, jestli to tady hned i vyzkouším, abych nemystifikoval. Když do vyhledávání napíšu dvojité VMSX, jo, tak první je Wikipedie, a až třetí odkaz je WebMSX. Takže když by se napsalo tedy WebMSX, web jako pavučina, jo, tak WebMSX hodí první odkaz nalezený v Google. Je to ta stránka s tím emulátorem. Ten emulátor samotný nemá v sobě žádné hry, takže je potřeba je postahovat, ale jak jsem říkal, existuje i možnost nestahovat, protože zase jiná stránka využívá tenhle ten emulátor k tomu, aby vlastně mu tu hru podstrčila, pustila ho, no, i s tou hrou. Bohužel tam si teda nepamatuju její název. Takže to bych případně dal někam na svůj Facebook nebo na YouTube kanál nějaký odkaz, až to najdu. Protože já jsem to objevil na, to je zase jedna z takových kuriozit možná, objevil jsem to na webových stránkách, které jsou od brazilských uživatelů systému MSX, respektive od nadšenců, kteří ještě do dnešních dnů používají a provozují ty počítače MSX. Čili je to z Jižní Ameriky, stránka, úplně náhodou jsem to našel a byl jsem překvapený právě milé tím, že vlastně oni kromě toho, že je to baví a provozují fyzicky ty počítače a vylepšují a psají, dokonce na ně píšou i moderní hry, takže i udělali tady tu stránku, kde vlastně už jsou předpřipravené ty kartridžové nebo kazetové hry a pouští se rovnou v tom emulátoru. Nicméně říkám, narazil jsem na to náhodou, nepamatuju si přesně tu stránku, budu to muset najít a teď Google na první náklik to nenajdu, protože prostě je to brazilsky, je to španělsky tedy, takže to prostě nedám. No. Ale ta možnost tady je a jak říkám, pak vlastně stačí jedním kliknutím si pustit v podstatě téměř libovolnou hru z těch let 1983-4 až asi do roku 90-92 možná, jo, čili takto staré hry. Pokud jde o emulaci počítačů Amiga, Atari a podobně, tak emulátory samozřejmě existují také, které se dají, nebo i aplikace se dají stahovat z nějakých webových stránek, kde je to zase provozovalo nějakými fanoušky, to znamená, že tam je k dispozici vlastně image té diskety, čili obraz kopie jakoby diskety, zdigitalizovaná podoba diskety, takže se zase jenom stáhne, strčí se to, nebo jako já říkám strčí, no ono se to fyzicky nikam nestrká, prostě se tomu emulátoru řekne,
tady, vem si tenhle ten soubor a tvář se, že je to disketa číslo 1, jo, pustí se systém, on zjistí, že tam je ta disketa, pustí ten program nebo tu hru. Takže takhle to funguje, dá se to, je to poměrně jednoduchý, ale musí člověk teda si nejvíc postahovat ty věci, které ho zajímají. A když to nezná, tak samozřejmě neví, co ho zajímá, takže je to trošku v tomhle směru komplikovanější. Co se týče emulace počítače třídy IBM PC, tak zájemce, který by chtěl se podívat na to, jak vypadaly Windows verze 1, 2, 3, a i ty 95, 8 tam jsou, existuje zase webová stránka, která přímo nabízí obrázky, takže zase jenom člověk klikne na obrázek a on se mu pustí virtuálně v prohlížeči počítač, kde je třeba MS-DOS verze 3.3, příkazový řádek, může si tam psát příkazy, zkoušet, funguje to, není s tím vůbec žádný problém. Samozřejmě, když člověk ty příkazy a tyhle ty systémy nezná, tak na něj bliká čárka, neví, co má dělat, že jo. Ale jako předpokládám, že když se o to člověk zajímá, takže si to zjistí a no, pokud si chcete pustit třeba Windows 1.0, zase není problém, klikne se na obrázek, pustí se Windows ve verzi 1.0 v prohlížeči, myší se ovládají, můžete si vyzkoušet, jak to funguje. Pokud vás to zajímá, ale přesto si to nechcete takhle zkoušet, že si nevěříte, není problém, na mém kanále YouTubeovém jsou videa, kde už jsem tohleto jakoby udělal za vás, to znamená, pustil jsem si tyhle ty emulované počítače, v nich nějaký systémy, DOS, Windows, a samozřejmě nejen, že to zkouším všech videí, jak to funguje, ale také k tomu říkám, proč to tak funguje, nebo co to umí, takže máte to jakoby i s výkladem, že se člověk tedy jakoby může podívat, jak to vypadalo a ještě si poslechnout něco, co to všechno jakoby v té době umožňovalo dělat. No, takže i počítač třídy IBM PC lze takto jednoduše prohlížeči webovém bez potřeby cokoliv instalovat, stahovat, tak si ho může takhle pustit. Co říkáš? Pokud jde o nějaké konzole typu třeba Game Boy nebo třeba Sony PlayStation, Xbox, tak určitě emulátory existují taky, ale jako moc toho o tom nevím, protože jsem se o to nezajímal, takže v tomhle směru jako neumím jakoby poradit. Nicméně existuje platforma, jmenuje se to MAME, M-A-M-E, znamená to Multiple Arcade Machine Emulator, když to teda takhle řeknu, jak se to píše, čili multiplatformní systém emulací všeho možného. A tento emulátor v sobě obsahuje vlastně hardware herních automatů, které možná si někdo pamatuje z Maringotek, házely se tam peníze, pak se pařilo. Jsou tam právě i domácí počítače, 8-bitové, je tam dokonce už i to IBM PC, jedno z těch prvních, a jsou tam právě i ty konzole. Takže stáhnout si a nainstalovat, ono se to nejinstalovat, se to rozbalí vlastně jenom. Takže stáhnout si a rozbalit si tadyhle ten systém na disk do počítače není žádný problém, je to zadarmo, ale vyžaduje to už pak ty soubory, to znamená BIOSy, EEPROMky, cartridge s hrami a tak dále. To tam není, to se musí prostě sehnat jinde a to už je oříšek, protože je to tak nějak jako řekněme, a nechci říct nelegální, vzhledem k tomu, že tam už jsou většinou propadlí autorský práva, takže to není úplně jako pirátění, ale je to taková ta šedivá zóna, protože vlastně někde pokoutně si stáhnu BIOS, cartridgeovou hru a pak si to můžu pustit, neporušuji tím zákon, protože tam práva jsou propadlý, ale oficiální způsob, oficiální cesta to taky není, protože ten výrobce už to dávno nenabízí, jako, že není to od něj jakoby dobrá vůle, že by nabídl, tady máš starý BIOS, tady máš starou cartridgeovou hru, užij to. Jo, takže
je to takový, jako říkám, ta šedivá zóna, šedá zóna prostě. Ale dá se to a těch systémů a her je tam opravdu nepřeberně, jde to do nějakých, já nevím, 100 000, jo, takže opravdu nepřeberné množství a není v silách člověka si vyzkoušet úplně všechno, prostě to nejde. Jenom... Takže já jsem to třeba udělal, takže jsem si stáhnul tu MAME, nebo MAME, nebo já nevím, aby se to mělo správně číst, je to zkrátka. A stáhnul jsem si do toho jenom to, co mě zajímalo, to znamená, chtěl jsem něco brát, zkoušet s tím starým PCčkem, teda to bylo Tandy 1000, to PCčko vlastně je, nemá hard disk, má jenom jednu disketovou mechaniku, takže jako pracovat s tím je poměrně náročný, protože prostě člověk je velice omezen v tom, co může dělat, díky tomu, že tam právě chybí druhá disketová mechanika, chybí tam ten hard disk, aby si mohl odkládat data, že všechno se děje na jedné disketě a když se tam prostě něco nevejde, tak se to tam nevejde. Takže to jsem zkoušel jsem právě nějaký ty MSXy a zkoušel jsem samozřejmě i můj oblíbený počítač, který je můj první 8-bitový počítač, který jsem si koupil, a tedy za socialismu z druhé ruky. A vlastně ho mám do dneška, ale zkoušel jsem právě, jak dobře nebo špatně je emulován a jestli se v něm dají hrát právě ty kartridžové hry a tak dále, takže to jsem si samozřejmě taky zkoušel. Plus jsem zkoušel nějaký další jakoby, já nevím, jako hrací automaty, které si pamatuju právě z těch maringotek, to znamená, že v maringotce jsem utratil nějaké poměrně asi i zajímavé peníze za automat, v kterém lítal vrtulník a házel bomby a střílel a ze země na něj střílely tanky a ze zhora na něj padaly bomby a eventuálně proti němu lítali ufouni, čili jestli to někomu něco říká, je to Super Cobra. Tuhle hru jsem hrál velice rád, právě v době, kdy jsem neměl žádný počítač, takže nezbývalo než jít do té maringotky a tam si zahrát. A ještě to nebylo tak, že by ta maringotka stála na tom místě věčně, že oni to byli kolotočáři, takže pojížděli. Takže když tam přijela, tak teprve byla možnost si zahrát, že utratit ty peníze. Takže to jsem taky zkoušel, jestli v tom emulátoru funguje a fungovalo to velice dobře, prostě další hry typu Galaxian, Galaga, ty jsou vesmírné střílečky, Space Invaders, nejklasičtější hra, vlastně jedna z prvních, kde se střílí po ufounech. Takže říkám, ty možnosti té emulace tady jsou a jsou i z jedné strany jednoduché, když je zde webový prohlížeč, anebo je potřeba si tedy nainstalovat nebo rozbalit nějaký systém. Nezmínil jsem třeba DOSBox, což je emulace vlastně starého MS-DOS. Jestli do toho můžu vstoupit, tak ten DOSBox by mě docela zajímal, protože tam už to bylo takové vyspělé. Vím, že třeba v 90. letech tam už byly poměrně takový tituly s takovou lepší grafikou. Jenom tak na závěr, jak se ti jeví ten DOSBox? Myslíš, že to se dá celkem na tom spouštět ty staré pecky, jako třeba Duna 2 a já nevím, Panzer General. Já jsem ten DOSBox si vlastně jenom vyzkoušel, že se opravdu jako dá se to pustit, bliká tam ten kurzor, dá se tam napsat ty příkazy, je tam přes jedno na písmenko namapovaný vlastně disk nebo adresář z velkého počítače, kde je to emulovaný, takže se dají velice snadno přenášet soubory. Do téhle míry jsem si to jako vyzkoušel, že to opravdu takhle jde, ale neměl jsem jakoby potřebu nebo ani chuť zkoušet v tom nějaký hry nebo programy. Prostě chtěl jsem vědět, jestli to funguje, jestli je to použitelný, ale neskoušel jsem v tom, prostě, že bych si do toho rozbalil nějakou dosovou hru a zkusil si ji zahrát, to ne. Jako, přece zabývám se trošku něčím jiným, takže pro mě to bylo spíš jenom takový, když o tom všichni píšou, když o tom všichni mluví, tak si to vyzkouším, ale nehrál jsem v tom nic takhle. Ale jako říkám, ten dojem byl velice dobrý, protože naběh dost, fungovalo to, jsem si tam nakopíroval vlastně soubory, takže spokojenost po této stránce.
Takže by to asi mělo fungovat jako nějakým tím způsobem. Teď jenom na závěr taková úvaha, jak se ty díváš na vývoj výpočetní techniky, co se ti líbí a co si myslíš, že třeba dřív bylo lepší? Těžko říct, jako, protože ty doby, řekněme minus 35 let, to byly dřevní doby, takže všechno bylo v plenkách, nikdo nic pořádně jako nevěděl. A tím myslím tedy jako jak uživatelé, tak i ty vývojáři, že se v tom plácali, objevovali ty systémy postupně, že dokázali do nich psát programy, aplikace, ovladače. Chvilku to trvalo, než se jim to povedlo jakoby dělat dobře. Takže jako těžko říct, jestli bylo v té době něco lepšího nebo ne. Já si myslím, že jakoby z toho filozofického hlediska to bylo lepší v tom, že toho bylo mnohem méně a dalo se v tom snadno zorientovat. To znamená, že nebyly toho miliony, miliardy kusů, miliony aplikací, ale bylo pár aplikací, prostě člověk měl, když to vemu v Čechách, jo, tak když jsme byli v Čechách, tak jsme si koupili IBM PC XT nebo AT, řekněme na začátku 90. let po revoluci. IBM PC AT IT stálo 40 000 korun, když se koupil s monitorem i s jeličkou, tiskárnou. A člověk v tom měl MS-DOS, text 602, napsaní textů, a kdo byl jako já, tak měl ještě ten manažer M602 na správu souborů. A v podstatě to používal jako chytřejší psací stroj, v text 602 napsal text, vytisk si ho, případně ho opravil, nebo když to bylo něco, co se opakovalo, že tak ho upravil, doplnil, změnil tam nějaký údaj, vytisk ho znal, nemusel to psát celý znova jako na klasickém psacím stroji. Manažerem 602 bylo jednoduché si ty soubory kopírovat na disketu, protože prostě nemusel člověk psát žádné příkazy typu kopy, odsaď, pocaď. Ale v těch dvou panelech to viděl, že jo, takže si označil soubory, nakopíroval na disketu, zazálohoval. A asi pamatuju, tehdy Adchán jako soudní znalec tam měl nějaký program, do kterého zadával, já nevím, dojel na pozemek, udělal to, že změřil ten pozemek, zjistil, jaký jsou tam stavby a tak dále. A pak to jakoby napsal do toho programu a vznikl z toho znalecký posudek, který se dal použít potom třeba u soudu nebo prostě při nějakých těch, jo, čili, že využíval ten program počítačový k tomu, aby mu vyplnil nějaké formuláře, které by jinak musel vypisovat ručně, a ono to i spočítalo tu výměru a takovýhle věc, a dokonce i podle nějakých tabulek to spočítalo cenu, jo, takže pokud jsou třeba nemovitost a tak dále. Takže těch, to bylo 90, já nevím, 2, 3, že v těchto letech to bylo jednoduché, protože v počítači měl člověk prostě 1, 2, 3, 5 programů a vystačil si s tím. Jo? Nemluvím o hráčích, jo? Nemluvím o normálních uživatelích, v té době třeba podnikatelích nebo takhle, živnostnících. A když to dneska má člověk obrovský výběr a když neví, tak jako než najde tu aplikaci, která by mu vyhovovala nebo dělala to, co chce, tak on jich najde 50 a pak jich musí 50 vyzkoušet, aby prostě zjistil, která mu vyhovuje. Jo. A to je, řekl bych, oproti tomu dřívějšku jakoby horší v tom smyslu, že to stojí víc času, ale zase je to lepší v tom, že má člověk lepší výběr. Jo. Teda bylo dáno prostě text 602 jenom jeden, nic, žádná alternativa neexistuje, takže prostě ho budu používat, ať umí to, co umí. Když to dneska, když bych chtěl psát texty, tak si můžu vybrat milion programů, protože není jenom Word, je i miliarda dalších, že, který umožňují to též. Když budu chtít psát knihy a dělat to pořádně, tak asi půjdu do nějakého toho LaTeX. Jasně. Romane, já tě musím přerušit, já se omlouvám. My budeme muset končit. Takže já bych navrhoval, aby jsme si tohleto všechno nechali na příště. Příště bychom mohli probrat začátky internetu, jak si to viděl.
A můžeme probrat i vlastně tvoji tvorbu na YouTube kanálu, protože ty máš YouTube kanál Roman Štec, tam máš právě ty retro videa, tyhle ty věci, ty staré počítače, takže se můžou posluchači na to podívat. Když tě budou chtít podpořit, můžou potom vlastně v tom videu, protože tam jsou reklamy, tak můžou v tom videu kliknout na inzerenta, to říkám takové, a tím pádem tě podpoří. Můžou podpořit i Svobodné rádio kliknutím na nějakou reklamu. A já se teda s tebou loučím, doufám, že se nám do příště podaří zprovoznit ten Skype, a mně se to teda líbilo. Posluchačům se to líbilo také, když to samozřejmě není úplně ta topovka, ale myslím si, že to nějaký smysl má, a já vás teda pozvu na další pořad, to bude z knížky o norimberském procesu. A Romane, s tebou se loučím a děkuju ti za tvůj čas a těším se na příště. Já také děkuji za pozvání a loučím se s posluchači. Tak výborně, příště budou určitě nějaké dotazy, protože určitě můžeme něco zodpovědět. Takže Romane, ahoj a díky moc. Jo, děkuju taky, nashle. Ahoj. Tak vážení posluchači, to byl Roman Štec a já teďka předávám dalšímu studiu.